Donedávna čelila trestu smrti za to, že je křesťanka. Nyní jen o několik měsíců později se tato súdánská žena, která plnila mezinárodní titulky, v doprovodu svého manžela a dvou dětí setkala s papežem Františkem. Tato mladá matka byla v květnu odsouzena na smrt kvůli tomu, že údajně konvertovala ke křesťanství. Předtím, než se vydala na cestu do Spojených států, přicestovala ve čtvrtek do Říma, kde se setkala s papežem Františkem. Jakmile svatý otec spatřil Máju, holčičku, která se narodila ve vězení, poděkoval Mariam za její svědectví víry. Chci vám poděkovat za vaše křesťanské svědectví. Děkuji, že jste příkladem pro nás všechny. Mariam doletěla do Říma z hlavního města Súdánu. Po příletu ji přivítalo několik členů italské vlády. V rozhovoru se svatým otcem se mu ona i její manžel svěřili, jakou noční můru prožívala jejich rodina. Její příbuzný obvinil z toho, že si vzala za muže křesťana. Výsledkem toho bylo, že byla 15. května zatčena a odsouzena na smrt oběšením. V té době byla v 8. měsíci těhotenství. Ve vězení porodila s nohama v řetězech holčičku, po mezinárodním protestu byla propuštěna. Je to něco, co jí stále vhání slzy do očí. Z úcty k ní požádal svatý otec kameramana, aby opustil místnost. Svatý otec přivítal také členy italské vlády, kteří rodinu do Vatikánu doprovodili. Jako dárek předal svatý otec mladému páru růžence a vyprovodil je ke dveřím své rezidence v domě svaté Marty. Svatý otec byl viditelně dojatý a poděkoval rodině za návštěvu a především za jejich svědectví víry. Židé jsou nejpříznivěji viděnou náboženskou skupinou ve Spojených státech. Hned za nimi jsou podle nového průzkumu skupiny odborníků z výzkumného centra Pew katolíci. V průzkumu se účastnilo více než 3200 Američanů, kteří měli na stupnici od 0 do 100 ohodnotit, jak příznivě vnímají 8 nejrozšířenějších náboženských skupin v zemi. Židé dostali v průměru známku 63, hned za nimi byli katolíci s hodnocením 62 a evangelíci se známkou 61. Další tři náboženské skupiny dostaly neutrální známky. Respondenti ohodnotili buddhisty známkou 53, hinduisty 50 a mormony 48. Na nejnižších místech se objevili ateisté s hodnocením 41 a muslimové se známkou 40. Průzkum ukázal, že účastníci, kteří se označili za židy, dali katolíkům známku 58. Všechny skupiny protestantů dali katolíkům hodnocení 60 a respondenti bez náboženské příslušnosti jim dali známku 52. Ve Spojených státech je katolická populace čtvrtou největší na světě. Odhaduje se, že zde žije více než 75 milionů katolíků. Je také nejrozšířenějším náboženským vyznáním v zemi. Z průzkumu výzkumného centra Pew vyplývá, že velká rozšířenost církve v zemi přispívá k tomu, že je vnímána pozitivně. Samotní katolíci, kteří byli zapojeni do průzkumu, sami sobě přidělili známku 80. Po celém světě ubývá knih a jejich čtení. Nahrazují je obrazovky všech velikostí. Ve Spojených státech a mnoha jiných zemích to přispělo k zavření mnoha knihkupectví. Jedním z těch, kdo odolává tomuto trendu, je Vatikánské nakladatelství. Není to zázrak, ale prodáváme hodně. Někdy máme s prodejem problémy. Některé knihy se prodávají a jiné prostě ne. Musíme proto dávat pozor na produkci a poptávku. Každý rok vydává Libreria Editice Vatikána stovky nových knih. Zaměřuje se zejména na katolickou církev. V Římě také vlastní tři obchody s knihami. Ředitel Giuseppe Costa řekl, že nepředpokládá velké změny v provozu, a to proto, že jednoduše není důvod. Sledujeme nové technologie, ale musíme také sledovat výdaje a poptávku. Knihy online tvoří jen 2, maximálně 3% poptávky v Itálii. A co to znamená? Je to prázdná investice. Neexistují kupci a stejně tak ani poptávka. Nevadí, když mezi vaše nejdůležitější autory nepatří muž v bílém. Nakladatelství Lev vydává všechny oficiální texty a promluvy svatého otce. Neznamená to ale, že toto nakladatelství se vyhýbá jakýmkoliv technologiím. Během několika dní spustíme webové stránky nakladatelství Lev, kde budou moci všichni najít nejnovější tituly, knihy si předobjednat nebo koupit. Rozhodně je to krok dopředu. S
Současný web Lev lze najít v podsekci na hlavním webu Vatikánu. Nový web bude snadné používat, nabídne více výhod pro uživatele, bude přívětivější a efektivnější. Dva z předních hlasů v muslimském světě odsoudili pronásledování křesťanů v Iráku na území, které mají v rukou extrémisté a na kterém vyhlásili islámský stát chalífat. Nejdůraznější odsouzení přichází od generálního tajemníka Organizace islámské spolupráce Iyada Amina Madaniho. Tato organizace zastupuje 57 zemí a 1,4 miliardy muslimů. Ve svém prohlášení oficiálně odsoudil nucené deportace křesťanů pod hrozbou likvidace, nazval je zločinem, který nelze tolerovat. Generální tajemník rovněž odmítl spojitost s islámem u akcí militantní skupiny zvané jako ISIS a prohlašuje, že nemají nic společného s islámem a jeho principy, které volají po spravedlnosti, milosrdenství, právu, svobodě víry a soužití. Nejvyšší duchovní Turecka, duchovní nástupce chalífátu v Osmanské říši, se tohoto tématu dotkl během mírové konference muslimských teologů. V ostrém odsouzení na adresu ISIS Mehmet Gormez prohlásil, že osoba, která nemá právní odůvodnění, nemá žádnou pravomoc vyhlásit válku proti politickému shromáždění kterékoliv země nebo společenství. Dále pokračoval, že muslimové by neměli být nepřátelští vůči lidem s různými názory, hodnotami a vyznáním a považovat je za nepřátele. Jejich prohlášení přicházejí v době, kdy křesťanští představitelé v Iráku vyzvali muslimské představitele celého světa, aby odsoudili násilí proti křesťanům v zemi. V posledním desetiletí většina iráckých křesťanů buď uprchla ze země nebo nalezla útočiště v autonomní oblasti Kurdistánu. Stovky kilometrů dělí dvě nejpopulárnější křesťanské poutní místa na světě, Řím a španělské Santiago de Compostela. Je běžné, že se lidé vydávají na pouť do Santiago pěšky. Tento španělský policista, který žije v Římě, se ale rozhodl vydat se na cestu z jedné země do druhé na kole. Motivovala mě spousta věcí. Za prvé to byl způsob, jak uctít mé prarodiče, kteří žili v Santiagu. Tento rok také uplyne 800 let od doby, co svatý František z Assisi putoval do Santiago de Compostela. Ještě před odjezdem mu zloději všechno ukradli. I přesto se tento španělský policista 14. července vydal na cestu. Poté, co ujel 3540 kilometrů, doufá, že se 5. srpna dostane do cíle své cesty. Nebude to snadné a je vděčný, že nepojede sám. Bude to přibližně 3500 kilometrů za 3 týdny, takže je to, jako byste jeli napříč Španělskem nebo Tour de France či napříč Itálií. V podstatě budu jeho chůva 24 hodin denně, protože si lidé podle mě neuvědomují, jak je těžké být na kole denně 21 hodin a zvládnout takovou cestu. Rozhodl se udělat si věci po svém, takže trochu ze své poutní cesty odbočí, aby navštívil svatyni v Assisi, Pilar a Santo Domingo de la Calzada. Minulý říjen jsem se oženil ve vatikánském kostele Santa Ana. Kněz, který mě zpovídal, mi doporučil, abych začal číst některou práci svatého Augustina. Proto jsem se rozhodl během cesty navštívit také Pavii, protože tam je pohřben. Poté bych se chtěl také poklonit svatému Františkovi, protože právě uplynulo 800 let od chvíle, kdy sám skončil svou cestu do Santiaga. Pak také patronce Asturie paně Marie z Covadonga a španělskému patronu svatému Jakubovi. Bude to speciální cesta, a to ze dvou důvodů. Tím prvním je splnění duchovního cíle, který si dal před nějakým časem. Také si tím připomene konec svého 3letého působení v Římě, kde pracoval na španělské ambasádě svatého stolce.